Jsme Juridicum Remedium, nevládní nezisková organizace typu Watchdog, která se mimo jiné zabývá ochranou soukromí. Toto je Open Card, čipová karta, která má především díky pochybnému přístupu k ochraně osobních údajů a nepřehledným obchodním podmínkám řadu nedocenitelných funkcí. Je s vámi všude na cestách, stráží každý váš krok a až budou v metru turnikety, bude si přesně pamatovat vaši trasu, včetně toho, kdy a kam jste jeli. Ví, kde a jak dlouho parkujete. Je velmi společenská, chodí s vámi i do knihovny a sleduje, co čtete. Někdy máte pocit, že vám vleze snad i do postele. Nestojíte o takové služby? Taky chcete Open Card využívat jen jako tramvajenku a netoužíte potom, aby shromažďovala vaše osobní údaje i data o vašem životě? Podpořte naši kampaň za anonymní férovou Open Card bez zpracování osobních údajů. Více informací o našich aktivitách najdete na www.slidilove.cz.